Hejtmanka Petra Pecková spolu se členy Rady Středočeského kraje zavítala do Votic. V plánu bylo několik zastávek. Pecková kvůli svému zranění z lyží tentokrát absolvovala jen část programu. O dobrou náladu jí ale handicap nepřipravil. Mě ta práce baví a když vás ta práce baví a ta náplň toho života vás baví, tak možná vám vykouzluje ten úsměv na tváři a ten úsměv na tváři léčí. Na tohle to já věřím, tak já doufám, že to bude brzo fajn. Ze tří plánovaných zastávek hejtmanka navštívila třeba montážní firmu Top Power. Firma, která například montuje jednotky pro výběr mýta do kamionů, se na trhu pohybuje už 10 let a ve Voticích zakotvila před 4 lety. Jsme vlastně montážníci elektroniky, to znamená, že zákazník si k nám zadá dokumentaci a my nakoupíme součástky, nakoupíme komponenty a vyrábíme vlastně elektrovýrobky. Děláme třeba vylepšení airsoftových zbraní nebo děláme pro medicínský průmysl některé desky plošných spojů. Z investičního fondu Středočeského kraje pak firma čerpá dotace, mimo jiné i na zaměstnance. Máme starosti s náborem nových zaměstnanců, kteří mají dostatečný technický vzdělání. Jednatel firmy má vlastně úzký vztah se všemi těmi zaměstnanci, kterých je z původních 15 dnes najednou 60, protože firma se rozvíjí a jsou to vlastně všechno zaměstnanci, kteří jsou z okolí Votic anebo z Votic samotných a opravdu ty vazby jsou lokální, místní a lidé to berou jako tu svoji votickou firmu. Středočeská delegace pak ale zavítala také do speciálního školského zařízení v základní škole Smetanova a navštívila také čistírnu odpadních vod nebo votickou skládku společnosti Kompak. Já tu skládku znám velmi dobře, protože zrovna od nás z Mnichovic jsme tam dlouhá léta vozili odpad, než jsme byli vypovězeni, protože právě skládka, její kapacita už nestačí pro všechny ty obce z celého toho spádového širokého okolí, takže chápu, že si ji Votice tak trochu šetří pro sebe a teď pracují na jejím rozšíření. Programu pak nechyběla ani návštěva radnice nebo závěrečná debata s občany a starosty okolních měst a obcí. Kristýna Svobodová, Televize Praha.